ty jsou hezký takhle. Tílko na mikinku A viděl jsi Lukáše? Jak měl ty kalhoty na hlavě? Ne, to jsou moje Ne, ty jsou moje. Kamaráde, do těch bys to nevešel. Sadím boty. Ne, ty jsou opravdu moje. To je všechno. Jo? No, do náha se nám tady nebude stříkat. to je Romátka. Moje. No, tak už si to běž uklidit, dostanu, ať se to... Je to ještě nestříčtovi. Niko! Máte stejný? Jo, moje. Já doufám, že nikdy nechutí. Tak někteří měli desatary slipy na sobě. Tak. Už mě je v tom modlo, takže pospěš. On nebude se nemůže. No,